No. Co to je? Tohle to ano. Pane Šechtl, to auto nám nemůžete nechávat před chodem. Všechny místa jsou obsazené. Kdybyste tam počkal, tak... Na to nemám čas. No nezdá se vám, že na to je můj čas příliš drahý, než abych se oháněl lopatou. No jak to teda uděláme? No tak až se nějaký místo uvolní, no tak za mnou zaskočíte a tam to auto zastrčím. To se tady musí vám... Odnes to, umej to! Co to tady má co dělat, tady to no jako? Nežajte mi na jídlo, nemějte jima rukama. Jak to hodit? A ne, čourejte se mi tady civilu. Příště tě odsud poženu svinským klopkem, kruč. No co se klichtáte, slepice? Co je to za špičkování? No tady jsem to někam položil, kruci jsem to. Ale nepoučuj mě, já vím nejlíp, co mám dělat. A jestli nám ředitel všem stáhne premie, tak tebe očeču nejvíc, to si pamatuju. Jsi to ty? Jak jsi to? Nebo já ty tady? Co si to myslíš, ty kluku jeden? Co je to? No co je to za nemrcou? Podávat to budu já, zodpovědnost nesu taky já. No. Teď to má ten správný šmak. To jsi mě napotěšil. Já tady skáču jako chocholouš na kobylici a ty si tady stojíš jak... Postavi na záda. No, na záda, to by si pěkně schromnul. To musí dál. No tak teď mi řeknou, že přijde na oběd 30členný zájezd z Německa. Teď, dřív to nevěděli. Hergot, no posníme, neposníme, teď nemáme takový servetičký čas. Hoď sem ten, to, tadyhle, přede mnou. Castro, no, teď to se nepočítá. Ha, Hergot, co je, nepleče mi tady. Bože, já jsem ti, no, snad to nechceš svístet na mě. Ale no, prosím, a je po parádě, to je dobrý. Cože, kam? Že jsi zblázil? No, na předolku navedeš, aby krajela tak, že se pořeže a teď ti budeš stát po doktore. Cože, doktor, co jsem ti řekl? Žádný doktorovi nepleč. Ze mě dělat blbce nebudete! Tady furt se mě každý dělat blbce! Pak já jsem takový blbec u vás! Já vím, co si myslíte! Vy se pořád jenom říkat... Já v noci... No a co teď? Co já budu dělat? Co jste vy? Co tady děláte? Totiž, kde jste tak dlouho? Kde jste co dáte? Tady práce, že člověk neví kam skočit a vy si taháte holky po doktorech. Ale až to vledne krachne, až to bude majer, tak je to všechno na vás. Jo, když to bude v pořádku, tak je to taky na mě. Co? Cože? No a oni vás ty straničky přejdou. Teď jsme na to sami dva. To už nemůžeme absolutně stihnout. Tak dělejte. No co je s tou omáčkou? No, je studená, tak co s tím mám dělat? No taky bok, že i takových věcí. Ty snad nemusím říkat. Slabo, ta omáčka je děsně slaná. Co jsi vzdělala? Páni drahý, ta sůl se rozložila, se nesmí ohřejla. No tohle nejde expedovat. No tak co je s tou omáčkou? No tak u řádku řekl, že by neexpedoval. No a kde je tady šéf, já nebo kuřátko? Tak to ochutnejte. Vidím, že je tady... Vy to se nesmí ohřívat, vám to přeci nemusím vysvětlovat. Že je tady slepice, snad chytřejší než kuře, ne? Omáčka se musí vyexpedovat, jinak by z toho byla velká národohospodářská škoda. A nevěřím, že by se to hostovi nemohlo... No. Hergot, co jste s tím udělali? Nic, tak já jsem to jenom ohřála. No. A ta sůl se v tom rozložila, jak jsem vám před chvilkou říkal. No tak to opravdu jsi tak chytrej. Já? A zachechtejte pod pitomně. A jak to chcete opravit? No pro Krista pána, to je otázka. No to, co pak si nikdy neopravoval celou omáčku? Jsem opravoval, ale tuhle opravy neumím teda. Pro boha svatýho, no tak tam dáš. Trochu toho vody, mlíka, ale ne, prosím, Jelgut, nechte vašich pitominek. Trochu mlíka, vody, mouky a zaprášíš to, aby to nezřízlo a je to. Jo. No a nikdo nic nepozná. Tohle musí poznat každý, vás ujišťuju. Teď navíc je to 8 litrů. Bych tam musel dát 8 litrů novýho, se vším všude to tady v životě neprodáme. No trochu mouky, mlíka, vody, to nás finančně nezrujnu, já kluci rychle! Co je přes sobotu a přes neděli novýho? Neříká ředitel nic o tom, jak se rozhodli s tou generální opravou? Takže to asi padlo, že jo? Já jsem si to hned myslel. Jak pak se chystáte na ty velký změny? No jaký změny? Vy vážně nic nevíte? Vám už nic neříkají? Uklidni se, tolik co ty vím určitě, jenomže nenalítnu na každou paniku, která se tady objeví. Havránek odchází? On samozřejmě, že věděl. Jenomže jsem myslel, že to není tak akutní. No, snad to zvládne mi bez něho.
Dobrý nitrový spolek. Tak jak pak dneska vypadáme? Jako vždycky normálně. To k tomu já neříkám normálně. To je u mě šlendrián, který já tady trpět nebudu. Na jedné straně budou prémie, to prosím, ale na druhé straně pokud. Tady bude vojna jak řemen. Příští kvartál jde tenhle provoz pryč, končí a celý hotel půjde do opravy. Prosím vás, nečiňte mi tady paniku. To není panika, to je pravda. Kdyby to byla pravda, tak bych to musel já vědět, ne? Lidi, už jste to slyšeli, to je hrůza, to je hrůza. Co zase? Co se ptáte takhle, prosím vás? Kdo vám to říkal? Prosím vás, kdo? To je pravda? Prosím vás, proč vy jste nám nic neřekli? Ale neprskejte na mě. Co neprskejte na mě? Jak to si tučují na smysle? To je blbost. To je blbost. No tak teda ten chlap, ten to teda daleko nedotáhne, ten ne. Recepce! Recepce! Paní Šafaříková! No přece jste to věděla! No tak jste mě mohla informovat, jak já teď vypadám před svými podřízenými! No tak toho jste si mohl povšimnout dřív! Čeho? Jak vypadáte před svými podřízenými? Pane Šechtl, mám pro vás dvě zprávy, jednu dobrou, jednu špatnou. Ta dobrá je, že se uvolnila díra ve sněhu, takže byste se mohl do ní šoupnout. Ale to se nechce si ty fory vaše, jo? Kdo je na to zvědavý, prosím vás? To je za každý, kdy bude na to chce. Soudruh Šechtl, to nevím. Ještě ne. Já jsem se to dověděl jaksi pozdě. Tu se chce nic, blbě. Já myslím, že pana Šechtla chápu. No. On byl vždycky huba nemý váchaná, tak teď se chová, jak ho známe. Co jsi to řekla? No opakuj to ještě jednou, ty! Co jsi? No, vidím, že jsi tady připustil naprostou anarchii a v tom případě tady nemám co hledat. S Bohem! To je... No tak...